Tak za hráčskou kabinu přišel vítězné utkání se Vsetínem hodnotit Radim Ferda. Radíme nejdřív gratulace k tomu vítězství vybojovanému a poprosím tě o tvoje postřehy. Tak jo, děkujeme moc. Vsetín jsme věděli, že má nějakou krizi, ale věděli jsme, že sem přijede už v nějaký kompletní sestavě, takže jsme se na něj připravili jak na každého soupeře, něco jsme si ráno řekli na poradě. Vletěli jsme do zápasu, dali jsme první gól, pak to bylo takový chvilka majelový, dostali jsme na 1-1, na 2-1 a trošku jsme se báli o výsledek. V kabině jsme se řekli, že v žádným případě nemůžeme polevit, že doma jsme silní a naštěstí jsme to otočili a super zápas dneska za 3 body, tak to je super. Radíme, dal si druhý gól, doslova vybojovaný, tam ta situace už vypadala, že už to snad dnesky než obět tu branku, na konci to povedlo. Jak to vzniklo, co mohl by si popsat? Myslím si, že jsme nějak vybojovali puk u nás, nahodili jsme si ho do pásma, Vodě s Mírou to tam super sehráli, dali si tam k mantinelu a Míra vystřelil. Já jsem stál před golmanem a věděl jsem, že mám někde puk pod nohama, tak jsem si ho přištěl k mantinelu a zkoušel jsem obět branku a naštěstí tam padlo a jsem za něj rád, protože jsem měl trošku takový menší půst, takže jsem věděl, že musím dát nějaký špinavý gól, abych to nějak odpuntoval a snad se tímhle povedlo. Ten gól nakopl vás určitě, to bylo samozřejmě vidět, to vyrovnání, ale nakopla i diváky, co si říkal potom na tu, oni jakoby dlouho čekali, co se z toho zápasu vyvine, ale za třetina, myslím, že super. Jo, super, jak jsme dali gól na 2-2 a pak v zápětí hnedka na 3-2, tak to byla euforie, všichni řvali, tleskali, bylo to neskutečný, my hráči jsme to taky tak brali, skákali jsme tam po sobě, takže super a myslím si, že takhle bychom měli pokračovat dál, aby jsme v sobotu přijeli takhle do Litoměřic v takovéhle náladě a odvezli si konečně zase z toho zápasu 3 body dom do Třebíče. Ale co pokladník na to? Pokladník snad bude mlčet. Ne, určitě. Dneska tam bylo zase něco vypsané na Vsetín. Nějaký kluci tam hráli, takže zase se nám trošku kasa naplní, takže budeme se snad mít dobře. Vy hrajete poslední dobou okleštěný sestavě, ale neskutečně obětavě. Ty jsi právě jeden z těch nejobětavějších hráčů, bych řekl, nebo aspoň to, jak sledíště vypadá. V závěru trefená ruka, viděl jsem, jak se zkroutil na střídačce bolestí. Už je to v pořádku? Jo, už to je v pořádku, to byl jen ten chvilkový moment. No, lepíme to ze zápasu na zápas. Bohužel nemáme tady tolik hráčů, aby jsme si mohli dovolit tady mít 5 line, takže jsme povolali nějaký kluky z Brna. Chytli to výborně, zahráli super zápas a doufám, že taky, co jsou zranění, tak se nám co nejdřív vrátí a zase nám pomůžou do těch zápasů ostatních a vrátí nám to, co teďka vracíme my jim. Tady vždycky všichni chválí kabinu, partu, ono to asi z toho vychází ta bojovnost jeden za druhýho, každý zápas. Přesně tak. Nejsme žádný velký klub, aby jsme stejně něco mohli hrát. Chodí sem prostě kluci, co jsou dřiči a chcou to odmakat každý zápas. Kabina je super. Přišli sem zase domácí kluci, za což jsem strašně rád, já hlavně. Přišel jsem nová z Dodo, takže ty to zase taky pozvedli. A doufám, že jenom ti odchovanci, co jsou někde pryč, se nám budou vracet a budeme tady furt taková rodina atmosféra, rodinný klub. Dobře, děkuju, Radim, a gratuluju.